Dobrý den, vítám vás na kurzu LinkedIn a jak pomocí něho získat více schůzek a obchodních příležitostí. Na co se dneska spolu podíváme? Co je LinkedIn a jaké má funkce? Jak je můžete využít při navazování obchodních kontaktů a promování vlastních služeb a produktů? Jaké jsou rozdíly mezi osobním a firemním profilem? Co všechno nabízí placené funkce LinkedIn? Jak navazovat nové obchodní kontakty? Jak vytvářet obsah na LinkedInu, který bude mít velký dosah a pomůže vám budovat vaši osobní značku? Jak a jakými nástroji můžete vlastní značku budovat? A nástroje pro automatizaci komunikace a práce s LinkedInem. Nejprve mi dovolte se stručně představit. Moje jméno je Michal Kubín a působím v oblasti marketingu dneska už nějakých 14 let. Prošel jsem si nejrůznější oblasti a pozice marketingu v marketingové komunikaci, jako SEO, SEM, e-mailing, marketingový management, budování značek. Mám zkušenosti jak na straně agentur, tak na straně klientů. U těch klientů to byly obory jako stavební materiály, ICT telco, cestovní ruch, vzdělávání. Od ledna 2019 do konce roku 2020 jsem působil jako marketingový ředitel v agentuře Lesenský. Dneska u nich funguji jako externí spolupracovník. Aktuálně, jak jsem říkal, jsem marketér na volné noze a spolumajitel poradenské firmy BrandHub, která se soustřeďuje na budování konkurenceschopnosti firem a business poradenství. A aktuální specializace je interim marketing management a budování značek. Školím také marketingová témata pro agentury, jako je Top Vision, Sova Studio v Brně, Hospodářská komora, Learn to Code a celkově mám za sebou učkolených asi 100 hodin.